Robert Vašíček, klub My, co tu žijeme. Dobrý den, já budu navrhovat více bodů a budu se hlídat tu dvouminutovou stopáž. První návrh bodu, který dnes mám na tomto zasedání do 21.10.2021, je opatření proti ničení osobních automobilů na Praze 11. Prosím zařadit za bod číslo 3. Jestli jste se dozvěděli z tisku a naše spoluobčané, kterým se to neštěstí stalo, že neznámý fantom nebo fantomové na Praze 11 propichují pneumatiky automobilů, osobních automobilů. A to na značně rozsáhlém území kolem Opatovské ulice, kolem této naší jihoměstské magistrály. Já bych chtěl, abyste opravdu zařadili tento bod opatření proti ničení osobních automobilů na Praze 11. Když jsem se ptal na grémiu, jestli je možné projednat aspoň jeden bod, který bychom navrhli, a myslel jsem právě tento, tak vlastně nebylo. Bylo mi řečeno něco v tom smyslu, že se stejně dohodnout nemá smysl, takže budu navrhovat pořád stejný počet bodů, dokud prostě nedojdeme k nějakému návrhu, že se bude uznávat i za kvazi opoziční, protože teď už žádná koalice není, tak se budou navrhovat i naše body. V rámci tohoto navrhuji několik technických řešení, které povedou k tomu, že budou naše ulice bezpečnější. Všichni si pamatujete, jak jste se mi vysmívali, když jsem tady dával psí hlídky, občanský hlídky, jak jste z toho měli všichni hroznou švandu, že to je veřejná bezpečnost a pomocná stráž a podobně. No a vidíte teďka, bychom je potřebovali. Takže si myslím, že bychom se měli o těch technických řešeních bavit. Je to prostě nastálá situace, lidi se na mě obracej, chtějí prostě řešení, chtějí mít jistotu, že jejich auta nebudou poškozovaný přes noc. A jak vidíte, tak hlídky městský a státní policie všechno neuhlídají. To jsem o tom tady hovořil už dlouhý léta, vždycky jsem byl kritikem bezpečnostní situace na Praze 11 a teď vidíte, že prostě to bezpečí a klid tady na Praze 11 není. Takže prosím, jestli vám jde o městskou část Praha 11, zařaďte tady ten bod opatření proti ničení osobních automobilů na Praze 11. Tak, druhý návrh bodu, zřízení psích hlídek, prosím zařadit za bod číslo 3. Opět, pamatujte si všichni, kteří se mi od roku 2014 smějete, že jsem tady chtěl psí hlídky. Je to bezpečnostní opatření. Je to prostě něco pro naše ulici. Je to něco, co tady může začít konečně fungovat, protože jak vidíte, tak prostě městská ani státní policie nejsou záruka bezpečnosti. Všichni tam máme, prosím tady pana Štylera, aby neměl nemístné poznámky, děkuju. Takže všichni víte, že prostě to bezpečí tady je nic moc na Praze 11 a že potřebujeme... Prosím, nevyrušujte, mluví pan Vašíček, děkuji. Tak, že to je zkrátka velký problém jižního města, že Praha 11 je nebezpečná městská část a to, co jsme řešili minulý rok, když jsme vlastně interpelovali a podávali jsme body kvůli tomu, že se kradly osobní automobily, což bylo i v době vlastně toho covid klidu, tak se tady ztrácely normální osobní automobily. Osobně znám jednoho občana, kterému se ztratila Škoda Octavia na parkovišti na Praze 11. A teď je prostě tady ta situace, jak vidíte, tak si z toho prostě tady někdo dělá si legraci z bezpečnosti a já nepřipustím jako zastupitel městské části Praha 11, aby Praha 11 byla nebezpečnou městskou částí, aby tady docházelo k veřejnému vandalismu, k vandalismu soukromých věcí, jako jsou automobily, a aby se lidé prostě báli nechat venku před barákem auto. Tímhle to začne, pak budou pokračovat znásilnění, El Pasa neboli loupežné přepadení a k čemu to povede? Psí hlídky jsou neinvazivní metoda, kdy prostě vezmeme pejskaři si rozdělí služby, budou chodit po hodinách venčit a pak, když uvidí někoho, kdo by narušuje noční pořádek nebo si to domnívají, tak zvednou telefon 156 nebo 158 a nahlásí to policii. To je celá technika psí hlídek. A my jim za to dáme roční odměnu 2000 korun. A představte si, že za tady tu směšnou částku o to mají pejskaři zájem. Ale prosím vás pěkně, pojďte to zorganizovat, aby se zlepšila bezpečnost na Praze 11. I za pomoci psí hlídek. Děkuji. Třetí návrh bodu je výsadba 17 543 stromů na Praze 11. Jestli si pamatujete na ten pirátský slib, že vysadíme 1 milion stromů, já jsem teďka viděl obrovský takový pozitivní video Zdeňka Hřiba, kde se chlubil tím, že už vysadili 400 000 stromů. Já vám chci říct, že Praha 11 je jednou z 57 městských částí. 1 milion děleno 57 vám vychází na 17 543. Tak si ptám, kde jsou ty stromy. Já jsem strašně rád za to, že díky tady panu místostarostovi Lepšovi máme vysazených 650 stromů. A to je podle mě prostě málo. Na Praze 11 je prostor pro to, abychom vysadili tisícovku stromů. Úplně bez problému, abychom seděli týdně 2000, 3000 stromů.
Já prostě nevidím velkou vůli, abyste plnili své volební sliby. Můj slib to nebyl. Můj slib byl za každý hlas jeden strom. Měl jsem jich 1356 a to si myslím, že je naprosto splnitelný. Ale váš slib byl tady to. A nezlobte se na mě, když už říkám děleno 57, no tak neberu v potaz to, že některé městské části, jako je Nedvězí, Venice a podobně, jsou tak miniaturní a prťavý, že se jim tam těch 17 000 stromů narve, i kdybyste prostě srovnali všechny domy se zemí a dali tam prostě vedle sebe nahusto smrkovej les, monokulturu. Takže prostě v tomhle případě by tady mělo být ještě víc stromů. Takže buď to bylo prostě kec a byla to lež a vy proto dneska nezvednete ruku, anebo to prostě myslíte vážně a uvidím tady les rukou, že chcete prostě schvalovat stromy na Praze 11. Já o to neustoupím, prostě stromy jsou moje láska, je to něco, kvůli čemu jsem kandidoval a já tady chci bezpečí, já tady chci stromy a chci, aby se tady dobře žilo. Takže to jsou prostě tři věci, na kterých trvám. Teď ukážete v hlasování, jestli zařadíte bod výsadba 17 543 stromů na Praze 11. A volby se blíží, je to jenom za rok. Prosím za bod číslo 3. Tak, to jsme dokonce stihli termínu. Čtvrtý návrh bodu se jmenuje Lesopark Jižní město. Prosím opět za bod číslo 3. Lesopark Jižní město je náš projekt. Kdybychom chtěli, podobně jako vypadají Klánovice, což je rezidenční městská část v rámci hlavního města Prahy, tak bychom chtěli, abyste právě za pomoci té masivní výstavby stromů udělali prostě z Prahy 11 zelený kout Prahy. Jižní zelenou centrálu hlavního města. Aby prostě občané mohli sednout v sobotu, v neděli na metro, přijeli na stanice metra Opatov nebo Háje a mohli jít do centrálního parku, který bude krásně zalesněný. Budou tam záhonky, budou tam keře, budou tam stromečky. Prostě lesopark. Lesopark je naprosto slučitelný se sídlištěm a je to jediná cesta, jak se bránit proti klimatické krizi. Já jsem ekolog, ale zároveň autíčkář a nikdy nesnesu to, aby jsme řešili ekologii tím, že zakážeme lidem jezdit autech. Ale to, co je opravdu řešení, je, že ozeleníme krajinu, udržíme v ní vodu, že krajině pomůžeme. A já si myslím, že bychom měli tu krajinu, kterou jsme tady vytrhli, vesnici, všichni víte, že tady byl starý Chodov, že jo, vesnice, tak tu krajinu bychom měli oživit právě tím, že do ní vrátíme ten prvek toho lesa. Že do něho vrátíme ten prvek tak, aby byl slučitelný se sídlištěm a tomu právě říkám Lesopark Jižní město. A to je prostě plán, který se občanům líbí, oni tomu fanděj a já jsem moc rád, že prostě máme takovouhle občanskou shodu, takže prosím, abyste proto zvedli ruku, prostě uvidí se, jaký hlasy jsou opravdu zelený. Uvidíme, kolik je tady zelených zastupitelů. Jo, ta prostě ukázaná platí. Ten lesopark můžeme zahájit vlastně už teďka tím, že uděláme studii. V rámci té studie si určíme, jaké stromy kde vysadíme a jak bude vypadat kompozice lesoparku. A tohle to by mohlo být super věc, kterou nám podpoří pan primátor Hřib. Takže prosím za bod číslo 3. Další návrh bodu se jmenuje odmítnutí tramvajové trati na Jižní město. Opět za bod číslo 3. Navrhoval jsem to minule, ale bohužel se to nedostalo na program jednání. Moc mě to mrzí, nemám nic proti kolejové dopravě tam, kde je, ve starém centru města, ale jsem velmi, velmi ostře proti tomu, aby nám se někdo dotahoval tramvaj za tu cenu, že potom developeři řeknou, no tak už jste vyčerpali kapacitu metra, tak vám tady uděláme tramvaj a teď tady můžete mít dalších 100 000 obyvatel. No děkuju, nechci. Prostě Praha 11 má dneska 74 000 obyvatel. Vy tvrdíte, vymírá. Já tvrdím, že tady spousta lidí, kteří prostě nemají trvalý bydliště. Žijí se sáhněte do svědomí, jestli tady chcete mít 200 000 lidí. Já teda ne. Já se přiznám, že chci, aby Praha 11 se prostě už nerozšiřovala. Myslím si, že už jsme na hranici kapacity. A teďka, jestli o tom víte, jak se z tohoto neštěstí, jak zemřel vlastně dělník při opravě potrubí na Praze 11, no tak jak myslíte, že bude vypadat infrastruktura na Jižním městě? No, pokud tady budete neustále stavit nový a nový paneláky, tak je jasný, že nebude stačit. A každou chvilku budou rozkopané ulice, každou chvilku si něco bude opravovat. Horkovody, plynovody, vodovody, kanalizace, to bude neustále. My budeme jedno velké rozkopané staveniště. A tohle je prostě to, co nikdo nechce.
My jsme to zažili. Já jsem jako malej kluk chodil po těch rozkopaných, po tom centrálním parku dnešním. Viděl jsem, jak to tam vypadalo. Byly tam panely vedle stavební suti, vedle toho bylo bahno, vedle toho jsme teda měli občas ještě nějaký podběl. Ten už dneska jsem neviděl jako na Jižním městě minimálně 20 let. Takže tím chci říct, že ta tramvajová trať je jenom prostě nástroj v rukou developera a že jediná šance je ji odmítnout a ukázat, že my už prostě tady stavět nechceme. Jo, je to jeden z nástrojů, jak demokraticky ukázat, že nechceme stavět na Jižním městě, že se nám to už moc nelíbí. Tak za bod 303. Dále, návrh bodu se jmenuje, kde jsou patrové nástavby velkoplošních parkovišť na Praze 11. Prosím za bod číslo 3. Opět připomínám, že více politických stran, ať už to bylo Hnutí pro Prahu 11, ať už to byla naše kandidátka, která je dnes zastoupená klubem My, co tu žijeme, a ať už to byla ODS a spousta další, myslím, že i Piráti, tak navrhovali to, že budou velkoplošná... Pane kolego, jenom omlouvám se, prosím, velmi ano? Hlučíte. Pan zastupitel navrhuje body, není mu slyšet ani rozumět, jestli opravdu chcete diskutovat, zkuste foaje, zkuste někde jít bokem, ale skutečně není rozumět, děkuji. Dobře, díky. Takže skutečně připomínám vám ten váš slib, že chcete zkapacitnit parkoviště. My tady dnes a denně slýcháme to, jak budou na Praze nás modrý zóny, jak na Praze nás prostě budou parkovací domy, ale to stojí prachy. Ty lidi, kdyby chtěli prostě platit parkování za 12 měsíčně, tak už dávno jsou v těch oplacených parkovištích, ale když se podíváte, tak ty nezajou prázdnotou, ale jsou tak z poloviny obsazený a druhá polovina je prostě prázdná. Ty lidi chtějí bezplatné parkování a chtějí ho komfortně u baráku. Je to normálně prostě záležitost a žádost, kterou má každý člověk, který žije v urbanizované krajině. To nedělejte z toho, prosím vás, pěkně, jakože do 21. století to nepatří. Nebo opravdu chcete, aby jsme se vrátili do doby, že každý z nás bude mít bicykl před barákem a auto ho nebudeme mít? Jediný řešení je opravdu zkapacitnit ty parkoviště a úplně prostě lidsky a primitivně, když vám to vysvětlím, máte velkoplošní parkoviště, dáte tam piloty, na ty piloty dáte ještě jedno patro a šup ho, máte 1¾ kapacity. Říkám 1¾, proto, protože část té horní plochy samozřejmě zabere ta nájezdová rampa. A je to otevřená stavba, nepotřebujete platit nějaký prostý budovy, dáte tam kamery městské policie a v tu chvíli máte vyřešený parkování. Proč to nikdo nechcete dělat? Prosím za bod číslo 3. Tak, další bod, který je tady chrániče před holuby na lampách veřejného osvětlení na Praze 11 zabrání věčně pokáleným autům na parkovištích. Prosím za bod číslo 3. Tady to je věc, která je stará jako Metuzalem, to znamená, já žádám, aby zastupitelstvo uložilo radě, buď panu starostovi, nebo třeba panu místostarostovi Lepšovi, tak aby uložilo úkol, že budete jedna z TSK, aby urychleně na lampách veřejného osvětlení byly umístěny takové ty vodáky, které zabrání holubům, aby tam sedali a tím ochrání naše vozy před neustále pokáleným lakem, skly a podobně. Jo, všimněte si prostě, když pojedete sídlištěm, tak všude jsou lampy, tak tam lidi nechtějí stát, tvoří si tam zbytečně mezery. A je to logický, protože nikdo nechce pro tom čistit prostě auto. Poškrábete si lak, to guano, to tady takhle nazvu, to je legitimní název, tak to guano vám prostě rozežere lak, to je žíravina. A jediný technický řešení je, že prostě budou ty lampy tady tím opatřený. A já jsem se o tom teda bavil i s panem radním Duškovem, on se mi zmiňoval o tom, že TSKčko se vymlouvá, že mají potom složitý servis těch lamp na osvětlení. No tak, pane bože, ty lampy platíme my jako občané, my máme podělávaný auta, no tak je to pro boha na TSK, aby našlo technické řešení, že prostě se tam dá ten chránič a naučí se to servisovat v 21. století i s tím chráničem. Přece nejsme malí děti, nejsme ve škole, ve zvláštní škole pro mentálně postižený. Aby jsme říkali, nejde to. Je to malý technický řešení, prostě dáte tam bodlinky, dáte tam vodáky a ten holub tam nesedne. Neubližujeme tím přírodě a normálně tím prostě chráním naše auta. To je logický. Takže prosím za bod číslo 3. Dále, návrh bodu se jmenuje návrh na zřízení výboru pro dopravu v klidu. Prosím za bod číslo 3. Tady v tom bodu opět připomínám, že jste všichni slibovali, že vyřešíte parkování na Praze 11. A skutek utek, opravdu skutek utek, nic se neděje.
Namísto toho, aby prostě na Praze 11 bylo řešení nový parkovací místa, tak se tady od A do Z, od rána do večera řeší to, že budeme dělat nový žlutý čáry, aby lidi nemohli parkovat na místě, kde jsou zvyklí léta. Byť je to třeba pololegitimní, ale vy tím vlastně ubíráte ty parkovací místa. Ale neslyšel jsem nikde, že by se vytvořily nový parkovací místa. Pro boha, já si pamatuju, že naposledy se tady velký parkoviště koloudovalo. Když tady byla Marta Šorfová, a to byla starostkou v letech 2002 až 2006, po té době uplynulo tolik vody ve Vltavě, že z toho byla jedna záplava metra a zbytek let by stačil na velkou záplavu celé České republiky. To je prostě absolutně nemyslitelný, že pořád nemyslíte na to, aby bylo parkování na jižním městě. Technicky, výbor pro dopravu v klidu by dělal to, že by diskutoval s občanama, měli by to jako full-time job, předseda místo předseda, a chodili by od ulice k ulici a řešili by nový parkovací místa. Já vám garantuju, že v každé ulici je minimálně 3 parkovací místa, které tam prostě dneska technicky možný nejsou. Třeba kvůli tomu, že ten chodník je seseknutý jako trojuhelník, úplně zbytečně. No tak pro boha, tak to rozšířím a mám o jedno místo víc. A takhle to v té ulici třeba 3x. Jo, takže spousta prostě úprav značení a chodníků a obrubníků by pomohla, že by jsme tam měli nový parkovací místa. Já se na to prostě nemůžu dívat, jak slyšíme pořád, nejde to, nejde to, nejde to. Já jsem přece nebyl zvolený proto, abych tady říkal občanům, nejde to. Já jsem byl zvolený proto, aby se našlo řešení. Takže proto vás chci poprosit, abyste udělali výbor pro dopravu v klidu a aby jsme konečně vyřešili dopravu. Děkuju. Dále, bod se jmenuje pokusné zrušení vyhrazených autobusových pruhů po dobu jednoho kalendářního měsíce. Prosím za bod číslo 3. Tento bod je opět evergreen. Já jsem kdysi dávno navrhoval, že by se udělal združený autobusový pruh, ten by se udělal uprostřed, tam, kde je vlastně rezerva na Opotovské a dalších velkých ulicích. Omlouvám se, já si vezmu vodu, protože mám opravdu suchu v ústech. Takže vlastně ten vyhrazený autobusový pruh dneska, jak se ukazuje, tak způsobuje dopravní zácpy. A ty dopravní zácpy odnášíme všichni, protože dýcháme daleko větší množství benzínu nebo exhalátů z benzínu, z nafty. Je to prostě neekologický. Tak pojďme se prostě domluvit, že tam na měsíc TSKčko osadí dopravní značky, že tam prostě je zrušený dopravní, ten vyhrazený pruh. A během jednoho měsíce uvidíme, jestli prostě ty autobusy projedou nebo neprojedou. A jestli to zmenší ty zácpy nebo ne. A dám tam prostě člověka, který bude zaplacený na brigádu, aby počítal počet projíždějících automobilů. Co je na tom nelogického? To je prostě věc, kterou zase, když mi řeknete, nejde to, nebo to prostě neodhlasujete, ale vy tady jste o to, abyste to odhlasovali. Vy jste tady o to, aby to bylo průjezdný ta Praha. Mimochodem, víte, proč se Pirátům podařilo prohrát volby? No, protože Praha prostě stála. Já jsem v sobotu jel na volební štáby a nemohl jsem se tam dostat v sobotu večer, což je centrum Prahy. Ale pozor, ty zácpy jsou už na Praze 11. Jo, jenom proto, že znám prostě boční ulice, tak jsem schopný se dostat všude rychle. Ale lidi, kteří prostě nemají naučený úplně ty boční ulice, tak se nedostanou. Taková Opatovská v 8 ráno, no to je eňoňoňo, to je úplně super. To když vidím, tak se klidím. To by bylo heslo pro dopravu na Praze 11. Prosím opět za bod číslo 3 a je to tady pokusné zrušení vyhrazených autobusových pruhů po dobu jednoho kalendářního měsíce. Není totiž možný, aby jsme neustále šikanovali řidiče. Dále, návrh bodu. Stavební uzávěra na další bytovou výstavbu na Praze 11. Je to za bod číslo 3. Stavební uzávěra na Praze 11 je myšleno, že si napřed vydefinujeme v souladu s projektem Lesoparku Jižního město, v souladu s výborem pro dopravu v klidu a v souladu s tím, že chceme patrové nástavby na Praze 11, tak si vydefinujeme zóny, co chceme postavit, co je veřejný zájem, co kde potřebujeme, že potřebujeme novou školku, že potřebujeme domov důchodců, že potřebujeme ústupový bydlení pro seniory. A teprve, až tohle bude zajištěný, tak ten plán můžeme uvolnit a může se stavět dál, protože já bych chtěl, aby prostě opravdu se definovaly zelené plochy, aby jsme je zachránili. A proto ta technická stavební uzávěra, která je naprosto běžná, v případě, že třeba stavíte nějakou tangenciálu, že stavíte nějakou dopravní stavbu, tak se běžně v těch ulicích dává stavební uzávěra. Takže takhle technicky to prostě berte. Dokud nebude vyřešena doprava v klidu, tak já si neumím představit, proč by tady měl někdo stavět. Pane kolego, jenom takže, prosím, nemusíte tak křičet, my vás slyšíme. Děkuji. Dobře, děkuji. Děkuji, já jsem zvyklý, omlouvám se, jsem rozohněný, protože
valí se to na mě ze všech stran, občané říkají prostě dělej něco, ukáži jim, co děláš, tak já jsem tu a ukazuju občanům, snažím se. Takže je to vlastně obrovská pozitivní věc stavební uzávěra na další bytovou výstavbu, která by byla dočasná a během ní bychom si vydefinovali takzvaný veřejný zájem. A ten veřejný zájem jsem už tady pojmenoval. Je to to parkování, je to ta zeleň, je to záchrana spodní vody v krajině, kdy vlastně, když se podíváte třeba na centrální park, tak nám stromy usychají kvůli tomu, že tam chybí spodní voda a my tam musíme dávat pro boha baky s vodou. Pro boha, kde to jsme? Přece příroda je taková, že se o sebe má postarat. A ne, abychom prostě dávali baky s vodou okolo stromů. Když prostě je vidět, že král je nahý, že nám chybí spodní voda, že to je všechno stržený. Jo, víte, jak se tady bojovalo za otrubnění Rostilského potoka. Takže prosím za boží soci. Tak, další bod, který máme, tak je vytvoření bytového fondu Prahy 11, dvojtečka. 73 bytů od 3,5 milionu korun při průměrné ceně 5 milionů korun za byt činí 365 milionů korun a je proto levnější než Sandra. Vy to víte a svědčíte mi, že jsem byl vždycky proti objektu Sandra. Proti ubytovně Sandra, protože Sandra je prostě černá díra, bude nás to stát miliardu včetně parkování. Ale máme tady pořád ještě 73 bytů. V době, kdy jsem poprvé navrhoval výkup bytového fondu, bylo to v roce 19, na zastupitelstvu v lednu, tak jich bylo nabídce 160. Teď je 73, tak si vemte, že ty byty jsou fakt za dobrou cenu. A v té době stály třeba 2 miliony, 2,5 milionu. A teďka se cenově pořád pohybují, i když je velká deprese vlastně, nebo když ty ceny nemovitostí neuvěřitelně stoupají a je před náma velká krize, tak ty byty pořád začínají na 3,5 milionech. Samozřejmě ty dražší a větší jsou za 5 milionů. Ale i tak, když tam dáme průměrnou cenu 5 milionů korun, tak prostě těch 73 bytů vykoupíme za pouhých 365 milionů korun. No to je super částka. A tady ten bytový fond bych potom poskytl právě potřebným, jako je startovací rodiny s dětma, nebo začínající rodiny s dětma. Poskytl bych to seniorům jako ústupový bydlení, protože máme mezi námi i seniory, kteří prostě z nějakého důvodu přišli o svůj majetek a nemají potom kde bydlet, ale celý život bydlí na jižním městě a je naší odpovědností, abychom se o ně postarali. Takže mělo by to být prostě něco jako záchranný sociální štít a je to daleko rychlejší než Sandra, protože Sandra, než se skloude na byty, tak si myslím, že jako budu dědeček do té doby, a to mám teďka děti, kterým jsou 3 roky, tak si spočítejte, kolik je to let. To prostě je daleko rychlejší řešení a magistrát má prostě stovky milionů korun ročně na výkup nemovitostí, tak proč by nám sakra nemohl koupit bytový fond? Děkuju. Dále, další bod je odmítnutí modrých zón na Praze 11. Prosím za bod číslo 3. Řešíme to na výboru nebo na dopravní komisi, kde prostě jako nikdo se nechce vyjádřit, jako jestli je nebo není proti modrým zónám. Já se vám tady přiznávám všem a i kdybych tím přišel o všechny voliče, já jsem prostě proti modrým zónám. Byl jsem vždycky, je to u mě 8 let, co 8 let, od roku 2010, dokonce 9, já jsem v roce 2009 kvůli tomu přišel poprvé na zasedání zastupitelstva a jako občan jsem tam vystoupil. Tehdy jsem poprvé viděl vlastně pana Mlejnského jako starostu ještě, historicky. A už tehdy se mi nelíbilo, že bychom tady měli mít modrý zóny. Prostě modrý zóny to je zlo, který nevyrobilo nikdy ani jedno parkovací místo. A zkušenost je taková, že tam, kde se to zavedlo, tak lidi mají akorát problémy s parkováním a návštěvy k ním přestali jezdit. Já si myslím, že bychom měli jako zastupitelstvo hromadně říct, že modrý zóny na sídliště nepatří, že možná patří do centra města, do historických měst, ale jako ne na sídliště typu Jižák. To je podobné, jako kdybyste, jestli, hele, polovina z vás má určitě chatu a máte tam modrý zóny před barákem, když tam přijedou sousedi, nebo když vám tam přijede návštěva, musí platit 500 starostovi za to, že můžou parkovat? No to je přece úplný nesmysl. Prostě modrý zóny na sídliště nepatřej a kdo mi tvrdí opak, tak normálně prostě nechápe systém, nebo nechápe to, že to je velký zlo a že to nevyrobí ani jedno parkovací místo. My musíme neustále zkapacitňovat a rozšiřovat. A samozřejmě já znám takovou tu modernistickou studii o tom, že prostě dopravu musíme splnit tím, že lidem budeme stěžovat parkování, že jim budeme ubírat parkovací pruhy, jízdní pruhy. No vidíte, jak to dopadlo v Praze. Praha už je neprůjezdná. Kam jsme se dostali za 20 let dopravního inženýringu. Já si pamatuju na Prahu v roce 2000 a krásně se to parkovalo všude a projelo se všude.
bohužel 20 let zpátky. Prosím za bod číslo 3. Další bod, který tady mám, tak je výstavba veřejné samoobslužné čerpací stanice na stlačený zemní plyn, je podpora ekologie na Jižním městě. Prosím za bod číslo 3. Opět se napiju, pouze technicky takto. Děkuji. Tak zkrátka zemní plyn vystřelil do nevídaných výšin. Když se podíváte, je to řešení ekologie na Praze 11 a nejenom na Praze 11, ale celé České republice. Odstranění spalovacích motorů není v reálné v dostupné době 20 let, protože když odstraníte spalovací motory a zůstane jenom elektromobily, tak vám velice, velice brzo nastane blackout. Všichni si pamatujete, tak vypadalo Jižní město, když nám tady bouchla trafačka. Pamětníci vědí, bylo to 2-3 roky zpátky a předtím další 5 let zpátky znovu. Takže daleko lepší je, abychom prostě ty stávající spalovací auta na benzín předělali na zemní plyn jako ekologické palivo. Když mi někdo začne říkat, že zemní plyn je z hlediska toho, že to je fosilní palivo, daleko horší při spalování, no tak já mu položím jednoduchou fyzikálně chemickou otázku. Když ten zemní plyn nespotřebuju a nechám ležet v té zemi, tak co se s ním stane? No samozřejmě, že časem unikne. Nevím, za jak dlouho, jestli za 1000 let, za 100 000 let, za 1 000 000 let, já nevím. Ale prostě unikne tak jako tak, tak je daleko lepší ho spotřebovat jako palivo. Když je to navíc ekologický palivo, který je dostupný, a máme ho zásobu minimálně na 200 let. Problém je ten, že dneska pražská plynárenská, já jsem na to interpeloval pana radního na magistrátu, že to je prostě zlodějna, tak nám zdražuje jako kilo plynu za 30 korun. A prosím vás pěkně, jak je možný, že v Rakousku, který má daleko větší energeticko-ekonomický stupy, tak to stojí 1 euro. A 1 euro není 30 korun. Někde stojí už kilo dokonce 45 korun. Takže když uděláte veřejnou čerpací stanici na zemní plyn, tak vám garantuju, že tady bude narváno. A je to business model jako prase. Prostě vydělá na tom městská část, vydělají na tom obyvatelé, vydělají na tom samozřejmě motoristé a je to dobrá věc. Prosím za bod číslo 3. Další bod je protidrogová prevence na Jižním městě. Prosím za bod číslo 3. Na Praze 11, a já už jsem vám to říkal minule, se nám rýsuje, že se nám sem přesouvají gengy mladistvých a mladí lidé, kteří mají problémy s konzumací drog. Bavím se o skupině 16 až 18 let, 16 až 20 let. Jsou to uživatelé drog, já jsem si na to dělal opravdu průzkum mezi lidma, mezi mladýma lidma, protože všichni víte, že jsem se zaměřil dost na skupinu mladých voličů. A ten problém tam je a neustále se přelevá sem a tam, protože ty skupiny mladých lidí se potkávají třeba v Praze na Palačáku, na Praze 2, na Palackého náměstí. A pak se přesouvá na Jižák, to je další oblíbená lokalita, a tady se prostě vesele fetuje. Represe nemá smysl, represe prostě nefunguje, ale prevence ano, tady prostě chybí pracovník prevence, který by se tím zabýval. Myslím vás pěkně to, že si přes sociální zdravotní komisi nebo přes nějaký grant platíme nějakou firmu, která se zabývá těm, který jsou opravdu feťáci, no tak to nepomáhá těm mladým lidem. Tady musí být terénní pracovník, který bude na tom Jižním městě chodit mezi tou rizikovou skupinou v době, kdy ona se potkává. Takže to není v pracovní době od 8 do 16 hodin, ale to je prosím vás pěkně večer okolo 8, 9, 10 hodiny. A kdo mi nevěříte, tak si běžte do Centrálního parku v 10 večer, samozřejmě jsme mrazíky nebo déšť, jo. A nebo si běžte prostě směrem k Hostivařské přehradě a tam je potkáte, zeptejte si, jestli nemají nějaký drogy. No kdybych byl uživatel, hned je mám, bez problému, 5 minut mi to bude trvat a seženu. Tak tohle je Praha 11, to jsou drogy, Jižní město, tak kde máte drogovou prevenci? Tady prostě někdo trestu hodně zaspal. Tady prostě na Praze 11 trestu hodně zaspal s drogovou prevencí, kde si vůbec nevšimne, že mladí lidi berou drogy. A jak říkám, represe nemá smysl, má smysl pouze prevence. A v rámci té prevence já prostě chci, abyste otevřeli tady ten bod, abychom uložili radě, příslušnému radnímu panu Jiravovi, aby prostě na to zahájil výběrové řízení na to, že bude prostě terénní pracovník nebo služba, která se o to postará. Prosím za bod číslo 3. Tak, předposlední bod, zastřešení dálnice D1. Opět, věc, která jako metozalem. Bylo to v programu ODSky v roce 2006, bylo to i následně. A kdokoliv z vás mi bude říkat, že to je prostě nesmysl, že to je bláznost, šílenství a že to nejde, tak prosím vás pěkně, co prošlo na Spořilově? No zastřešení spořilovské spojky. Normálně to jde, lidi si to vyřvali. Samozřejmě teď to bude trvat třeba 20 let, než to postaví. Ale já nevidím důvod, proč bychom tady na Praze 11 nemohli vyřvat. Spojení Prahy Jižního města 1 a Jižního města 2. Víte dobře, že dálnice D1 nás rozsekla na dvě poloviny. Že Jižní město 1 a 2 jsou vlastně dva celky, které jakoby spolu nežijou. Je to vidět i na výsledcích voleb.
Všimněte si, že na Jižním městě 2 vypadají ty volby úplně jinak než na Jižním městě 1. Prostě je to tak, jsme jako v tomhletom dvě různý městské části. A to, co nás rozděluje, je stavba dálnice D1, nebo respektive těleso dálnice. Tady prostě navrhuju, ne že bude ucelený tunel, protože to by stálo hrozný prachy udržovat to. Víte, jak je drahý udržovat blanku. Já navrhuju to, aby prostě se udělala vždycky třeba 50-metrová část, která se zastřeší, nahoře se udělá parkoviště, parčí, tréninková plocha, prostě něco pro lidi. A zase 50 metrů volno, to je kvůli tomu, že nemusíte tím pádem ze stavebních předpisů tam dávat ventilaci, nemusíte tam dávat odvětrání toho tunelu, protože je samozřejmě po 50 metrech ukončený. A znovu po 50 metrech další 50-metrový díl a tak dále a tak dále. Je to prostě o tom, a už jsme to dávno mohli mít v době, když jsme tady měli Ondru Prokopa a Ondra Prokop mohl zajít za svou stranickou kolegyní, ministrní Klárou, teď mi vypadlo jméno, Dostálovou, jsem si vzpomněl, a mohl za ní zajít a mohli jsme na to dostat peníze od ministerstva pro místní rozvoj. Paní ministrině, když jsem s ním mluvil v televizi Barando, už je to pár let zpátky, když jsem jí to říkal ten projekt, tak ona mi říkala, jo, já vás podpořím, jestli to líbí, ale prosím vás pěkně, dejte mi nějaký usnesení. No nestalo se vůbec nic a prostě je to na vás, zastupitelé, kolegové. Prosím za bod číslo 3. A poslední bod. Praha 11 nesouhlasí se zdražením jízdného v městské hromadné dopravě. Opět za bod číslo 3. Jednak většině znáte jako velkého propagátora MHD zdarma.cz nebo MHD zdarma. A v rámci toho všichni víte, že to, že se zdražily prostě lístky, tak povede jenom k tomu, že čím dál víc lidí bude jezdit autem. Vy to vidíte na té dopravě, jednak se pořád neustále omezují jízdní pruhy a jednak ty lidi prostě stejně dál jezdí autem a jsou obrovský zácpy. Jediný technický řešení je, že uděláte sexy a atraktivní tu dopravu a to ne, že ji zdražíte. Prostě podle mě, když jste ji nebyli schopni zlevnit a respektive magistrátní strany, ty, co tady sedějí a hlasovali pro to zdražení lístků, no tak ji pro boha aspoň nedávejte dražší, nechte ji na té ceně, která byla předtím, kterou zavedla Krnáčová. Jako, když si vzpomínáte, když si říkalo, on to byl vtip, ale bohužel smutný vtip jako dneska, že ještě budete s láskou vzpomínat na Krnáčovou. No ježišmarja, pamatujete si, tehdy se schválala lítačka za korunu na den, nebo pardon, za 10 korun na den, 3650 korun, jestli se nemýlím. Já to nepoužívám, takže nemůžu říct. Ale prostě pro mě je nemyslitelný, že bychom v době, kdy honíme každý ekologický bod, tak bychom zdražovali dopravu v Praze s argumentem, že se vybralo málo peněz na jízdném. A prosím vás, pěkně to vám nevadí, že dotujete 13 miliardama dopravu. To vám je úplně jedno, jakože už to stejně platíme jako občané. Tak jestli 13 nebo 15 miliard, ono je to v podstatě už jedno. Jako stejně to platíme. Takže když vidím tu situaci, tak pojďte prostě vyjádřit, jako městská část nesouhlasím s dražením. A s tímhletím tam naklušou naši zastupitelé. Máme tady Ondru Prokopa, máme tady Martina Sedekeho, máme tu Láďu Kose mladšího. A naklušou na magistráta řeknou, tak občané nám dali tady skrze zastupitelé pravomoc, nebo dali nám vůli, že chtějí, aby se vrátilo jízdné na původní výši. Prosím vás, udělejte to, hlasujte pro to. Děkuju za bod číslo 3. Je to vše. Tak, děkuji, pane zastupiteli. Bylo to vyčerpávající, snad jsem si všechny poznamenal a určitě prosím v písemné podobě, aby jsme tomu dostojili, jak máme. Prosím pěkně, vidím technické, tak vypořádáme, i když říkám, pouze v této chvíli zařazujeme body do programu a do 2 minuty komentujeme. Tak prosím, Martine Farmačko. Farmačko Martin, HPP 11. Bylo by možné, aby pan Vašiček upřesnil svůj bod týkající se zeleně, jestli jde v jeho případě o ochranu vzrostlé zeleně našeho zeleného bohatství, které likvidují záměry výstavby, nebo o výstavbu nových nedoživých košťátek, které se do roka buď to seschnou, anebo jsou lidmi ukradeny. Tak o jakou zeleň vlastně jde? Jestli tu, co nemáme, nebo tu, kterou máme a máme si ji cenit a chránit jí. Děkuji. Upozorňuji, bylo to zneužití, protože... Já to chci vidět, pane starosto. Tohle by se vedlo v té diskuzi, kdyby to bylo zařazené. Prosím, pane Vašiček, ještě jednou. Technicky oboje druhy zeleně. Děkuji. Tak.